Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Natálie Jirásková a Adam Mišík. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Plekanče, máme tady mladý. Těším se. Slyšeli jste, jak jsme se tady bavili o mladých, že oni jsou takový křehký nějaký. Vločky sněhový. Sněhový, to se jim tak říká. Ano. Víte to? Jo, slyšela jsem. Zachytila jste to? Aha. No, a že jsou takový křehký. A ono to není myšlený jako hanlivě. Ono je to myšlený jako taková charakteristika, že mladí jsou citliví. Jako citlivější než ty generace. No tak, já nevím, jestli vy se vejdete do vloček teda, ale Natálie, jo. No, mě zaujalo, vy jste oba tak mladý, že mě zaujalo, že se u vás zaobírají tím, že jeden je mladší než druhý. Teda, že Natálie je mladší. Je, no, ale to je jenom, to je na papíře, já jsem chtěl jenom říct, že vlastně já mám pocit, že je starší než já, protože mi přijde, že jako... No nevím, jestli je ideální říct, takhle dá mě. Mentálně určitě jako myslím, že kluci celkově, že jsme jako opožděný. Nebo... To není opožděný. Já jsem byl u takový vědecký debaty o tom, ten chlap se vlastně vůbec nevyvíjí, to je to zajímavé. Žena musí splnit několik, žena se říká Katka, Jatka, Babka, já nevím co, protože ona splní několik rolí za ten, chlap žádnou nesplní. On se nerozmnoží a zemře, ale on se taky skoro nerozvíjí. My vlastně se narodíme a na nás je hezký, že jsme furt stejný, i když jako někdy to není k pochopení. Takže to, co se vám zdá, že mentálně to tak to je, ta schopnost ženy plnit ty funkce, ona má lepší výbavu žena v tomhle ohledu. A vy to taky tak vnímáte, že Adam je trošku ustrnulej? Ne, tak Adam je více schopný v hodně věcech, je taky schopný dělat víc věcí najednou, i když ne vždycky v nějakých určitých věcech, které jemu se třeba osobně hodí, ale co se týče domácnosti, tak to tam ne. To právě, jak říkáte, jak spolu žijem, to mě zajímá, jak dneska mladí spolu žijou. Jako když tak Adam teď točí, že jo, nějakou minisérii, tak je takový vytížený, vy zase máte teď to studium a tak dále. A když se pak sejdete, tak v čem máte jiný program třeba než starý? Já myslím, že jsme unavený úplně stejně. Jako starý. Potom celým dní. Jste unavený, jak se chováte jako starý lidi vlastně. No, vlastně tak si zapneme něco, zapneme bednu a... Co tam je? Co tam... Dneska už naštěstí to člověk může jako vybrat. Jo, že si může vybrat. No. Ale já myslím, že to je vlastně... my třeba zrovna s Natálkou vlastně máme... Jsme rádi za každý ten moment, kdy můžeme být spolu, protože... Spolu. Protože Natálka fakt studuje, má to těžký tu školu a já vlastně furt točím nebo někde cestu tak po republice, takže... Nebo koncerty. Myslím, vy jste hrál ten v tom filmu, že jo, který byl jako úspěšný a oceněný o tom klukovi, co byl závislý na drogách, že jo? No on je spíš prodával, spíš no. Prodával. Pozor, je tady zvukař, něco se děje. Nejsem slyšet. Jo, takhle. Dobrý. Jo, takhle. Dobrý. Stalo se zjebáno. Už se nehejbejte, jo. No, tak on je prodával ty drogy, ale někde jsem čet, že vy jste si to i zkoušel. No to ne, to bych jsem neskoušel, protože to bych tady asi bych to zkoušel. No to mě právě nejmo, ne? No, tak neseděl, já seděl bych někde jinde asi spíš. Ne, protože oni vždycky herci rádi si zkusej tu, aby prožili tu realitu, kterou mají vyjádřit. Jak jsem si říkal, jestli jste si nedal takový třeba období. Ty prázdniny někde. Ne, to spíš to asi úplně ne, ale tak ono, já jsem vlastně v minulosti i jako spolupracoval s různýma jako interpretama, dejme tomu z té rapové scény, takže jakoby okolo této komunity se jako motají lidi, kteří třeba třeba mají takovou jako brigádu. Jo. Takže... že jste to znali, jako, a to se hezký, že se tomu říká brigáda, to je pěkné. No, je to taková brigádka a ono je to zvláštní, no, že lidi možná mají vlastně třeba představu, že drogový dealer, že prostě vypadá nějak strašidelně, ale
mně přijde, že to dneska jako jsou vlastně i třeba, no člověk by to do nich neřekl někdy třeba. Jako typově. Typově, no. Taky. No to já vím, to je běžnej strejda s drogama v podstatě. No já myslím, že i na těch středních to docela už je rozjetý někdy v dnešní době, no. Tak co jsme tak zkoumali. No ale tak vy si teda večer pustíte bednu, když jste takhle unavený nebo něco, no, ale na druhou stranu, tak jsou některé věci, které jsou dneska jinak, že jo, například všechny ty věci související s komunikací, mobilní telefony, sociální sítě, tohle všechno, tak v tom se angažujete taky. Tak jako bavíme se spolu většinou jako takhle, že... No ale jako jestli tam dáváte něco, že jo, já vždycky, že jo, mladý slečny půvabný tam dávají ranní pozdrav, tam stojí nahá na balkóně. To my nemáme balkon, takže to tam... Na... To by se dalo nějak nahradit, ale... Ne, tak je to takový provoz, jako který často pěstují ty lidi mladí na těch sociálních sítích, protože to je takový standard, že jo. Nejdřív se podívají, co kamarádi, a pak tam přidají svoje. No, já jsem nedávno tam zachytil, nějaká paní psala ráno, bolí mě v krku, máte na to něco? A tam jí odpovídalo asi 5000 lidí, že si má dát čaj a citron, úplná banalita, a ona ráno sděluje, že jí bolí v krku z Facebooku. No. No, tak mě to zaujalo, že to je pro ní ten partner, komu to sdělí. No tak možná je taky sama, taky nic jiného. Ale myslel jsem u vás, jestli máte takový to, že se podíváte, co ostatní nebo něco vymyslíte. Dneska lidi hledají takzvaně instagramový místa už na focení, že jo. To má někdo dokonce nějaký... Ne, ne, tak vy jako mladý v tom jedete, ne? Jakože, no tak já, to je otázka, já nevím. Je to otázka, se inspirujeme něčím na sociálních sítích. Tak to, vy to překládáte jako Adame? Děkuju. Jestli jsem to pochopil dobře. No tam nebylo nic chápání. Jestli třeba jako se, že říkají, je to je hezký tady, tak tam se jako pojedeme třeba... Ne, jestli vy taky tam dáváte... Jako něco? No. Tak něco tam dávám, ano, někdy. Vy? Jo, tak... musí to mít tu hranici, co se tam může dávat, co se tam úplně nemůže dávat, i skrz to soukromí a tak, ale samozřejmě ten Instagramy, ty sociální sítě jsou v dnešní době hrozný zlatý důl, i co se týče vlastně nějakých jako brigád, ano. Takhle se to říká, takže ne tam, tam těch, ale jako takže vlastně je hezký se to vlastně i rozšířit třeba v tomhle tom směru, že si tím můžete třeba i pomoct při tom studiu konkrétně v mém případě, takže se to dá taky využít jako dobře. Prosím vás, a co myslíte, že bych mohl dělat já tam za takový, že bych jako mohl nabízet? To spoustu věcí podle mě, to jo. No ale jaký, aby se to ke mně hodilo, že já nemůžu říkat. No tak to musí vycházet, že jo, jako z vás to, co vás baví, ale mi přijde, že to je právě, že na těch sociálních sítích je strašně jako vlastně... No ne, tak tam... jako mladých a že to právě chybí, že... Tam ty starý neprodávají nic, no. Vyznávíš? Tam je jeden problém. To vidíte toho člověka, jak to prodává, vidíte, že mu to je úplně jedno, že za to dostal prachy a říká, že to je výborný. Což je úplně zpronevěření se všemu, protože on se vlastně chová jako nejsprostší prodejce, bezohlednej, bez ohledu na to, jestli je to dobrý nebo ne, hlavně když mu to zaplatili. Ale já bych chtěl něco, o čem bych byl přesvědčený. No tak co byste mi tak doporučili vy jako zkušený síťaři mladý? Abyste si řekl, no, když to prodává Kraus, tak to možná... Jako... Tak já musím říct třeba, že tak pro mě je to jako primárně, nebo ty sociální sítě, je to jako platforma, kde můžu jako propagovat to, co dělám, což je hudba. To chápu, ano. A, tohle, a pak, když jsou nějaký firmy, který mi dávají jako smysl, že to ke mně nějak sedí, tak pak je to vlastně jako za mě jako OK. Ne, to chápu, ale já se ptám, co mě byste doporučili vy dva jako mladí lidi? Jako sněhový vločky, co byste mi doporučili? Jako co tam jako dávat? Tak já... Jako starýmu krupobytí. My vás tak dobře neznáme, ale tak třeba... Ne, nejde o to, aby se to ke mně hodilo, tak jako tam neznáme, to o to nejde. Tam jde o to, abyste si neřekli, no to je idiot, proč to nabízí zrovna on. Tak jako to se... být třeba něco, co používáte, no. Jo. No. Mohl byste si tam rozjet obleky, který nosíte vždycky v té show. No to já mám ozetý, to mám ozetu, to no, má právě, rozjetý ozeta tady se mnou. No právě, no. Takže jakože... To je dobrý, kdybyste... No, ale já to dělám přijám. Tady, takže bych ještě tam říkal, kdybyste to neviděli, tak já to mám i teď na sobě. No, takhle to jako většinou funguje. Nějaká ranní rutina třeba. Ranní rutina. Tak dneska, co si vezmu, jako
tady mám šedivej, tohle, pokombinovat. Ranní rutina, jakože by mě Ivanka točila, jak ráno se oblíkám? No. To se to jste asi neviděl, jak to u nás ráno vypadá. Tak za prvé to vypadá, že moje oblečení došlo, každý den. Pak je krátká diskuze o tom, jestli mě ho Ivanka najde nebo ne. Pak je diskuze o tom, co... To bychom mohli natočit jako možná... Na stejný, veď? Já taky chodí hledám. Tak to je, co se nemění. No to se nemění. Ale tak v oblečení, no tak to... Říkám, to mám tady, no ale něco takového, aby to bylo cool, jako... Jako třeba nevím, jak já bych viděl třeba nějaký jako dobrý... Jakože nějaký jako panáka třeba dobrý, panáka? Nebo něco, nebo kafe, nebo něco takový. Já nevím. No kafe je divný, dejte si kafíčko. A nebo... No právě, tak nejlepší to právě... je tajle to kafíčko, co piju já, jako... A kdyby to právě nemusíte říkat, že je nejlepší, že třeba jenom jako... Já vím, jenom třeba no. jako desetiminutový záběr, jako třeba jako pijete. 10 minut, jo. Že by to šlo jako v loopu právě. Jo. Ono, čím je to divnější dneska, tím vlastně jo. to je, jo. Může být vlastně... No ne, já bych šel rovnou na TikTok, já bych se nepatl s těma starýma těma. Tak tam je to kratší, no. No, tam to jde fofrem, tam jako žádných 10 minut kafíčko, ne. No ne, tak ono je pravda, tak já bych mohl přejít naopak na sortiment, který tam někdo nedá, hole, brejle a takovýhle, že? No. Brejle, tyhle jsou dobrý a takový ten na oko, na palec, ten, jsou takový ty důchodcovský potřeby nebo takovýhle. Ale to tam asi nejede vůbec, že jo? Tyjo bože, já... Jestli falešní zuby, tak u Jardy hledá. A Jarda by měl na hlavě masku žraloka, aby byl fór, jako, jo. No, to už je... A muzika k tomu, že jo? No. Ahoj. A my nemusíme nic tady vymýšlet. Mám jako, nový zuby, hej, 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 hej. Ne, tak mě to tak zajímá, že bych byl influencer něčeho takového pozoruhodného, no. Já myslím, že každý markeťák, když teďka vlastně viděl ten váš takzvaný jako pitch, že chce... Že se ozve jako. No, že já myslím, že... No, určitě. No, jo. No, tak teď půjde o to, jako, co nabídnou, že jo? To, abych se tam smrkal za pár korun každý den, jak vůl, to taky nejde. To nemá cenu, určitě. Celý barák, ale o idiota, včera ty zuby viděla jste. To musí být jako na úrovni odškodnění v podstatě. No. No. To se jasná, vy působíte tak idylicky, ale tak nějaký drobný chybky máte navzájem, ne? Co třeba Adámek má za takovou chybku? Tak skáče do řeči. Skáče do řeči, no a to někdy je lepší. A snažím se neskáče. Skáče do řeči. Tak jako podle mě má takový ty klasický chlapský prostě jako... Co to jako, je klasický no, chlapec? Takový ty prostě doma neuklidí po sobě, dělá bordel prostě. To je něco, co jakoby už vás začne štvat. Ale já znám tím... spoustu pečlivých chlapů, který jsou jak mydlinky a všechno uklízej, protože jako není jeden druh chlapa. To máte pravdu, ale většinou mají prostě nějaký společný něco tam, nevím, který prostě neumí tu ponožku zvednout a dát jí jako aspoň třeba na ně jako to, aby se neválela na zemi. A proč? A proč vám vadí na zemi? Protože... To je zase něco tady v ženském. Oni kopnu a ona zalítne pod postele, pokoj. Ach jo. Je fakt, že já znak jako had, co se si no ne, ne, nebudu jo. žít ponožkama přece, tak já přemýšlím o rozvoji světa. No, jo. Třeba budu se zaobírat tím, že tady leží ponožka, tě to bezvýznamně, jak ji vezmu, až půjdu kolem pračky, no. Tam dá. A co má Natálka, Adame? Natálka? Takovou chybku malou nějakou. Ježišmarja, teďka úplně. Jo, to já nevím, to si nejde vybavit vůbec, že jo? Ta ona ne, ona je úplně to člověk dokonala. Musí jít úplně do hlouby historie. A ještě si trošku vymyslet něco, že jo? Tak vy působíte zatím šťastně. Jsme. To vám rádi přejeme. Děkujeme. A držte si to co nejdýl. Děkujeme. Natálie Jirásková, Adam Mišík. Děkujeme.
To je blbý, to je tady, já nemůžu legendu. Ne, já jsem v pohodě. Co se vejdeme? Je dobrý. Co se vejdeme? Já jsem tady. Nebo si tady na klinci. Tady to tak nesvítí. To já nevím. Chce bejt u manťáku, no. Tak dobrý, už sedíte? Sedíme, sedíme. Dobrý.